Takže zdar lidi, vítám z dalšího videa. Jsem tu zase Afixel Čech a jak dneska vidíte, od teďka, tak jsem tu na nový série a je to Doklady prosím. Je ta hra v češtině, jsem si ji stáhl do češtiny a je to vlastně o to, že jste na hranicích a vlastně kontrolujete doklady a tak jak uvidíte. Takže vlastně už jsem začal zakládat novou hru. Já jsem si trošku zahrál, ale bude tady do střihu. Vždycky do střihu, když tam bude nějaký, to aby se pečlivě pročet. A pak vám řeknu, o co jde. A tady vám to asi můžete přečíst, jestli chcete. Můžete si střihnout. Fakt super udělaná hra. Tady. A vlastně je to artoška. Vlastně nový stál, vlastně vymyšlený artoška. No, tady si můžete pročíst všecko. Že jsou otevřený ty hranice, tady jdeme do práce. Jdeme my, tady ta fronta obrovitánská. A jde nějaký strážce. Další. Máme knížku, co dělat. Tady knížku, to je. Co mám tady? Co z toho? No jdem. Jo. Vlastně teďka máme použít jenom ty, co jsou z artošky. Musíme to zkontrolovat. Takže tady je, že je to muž. Vypadá to jako muž, fotka sedí. Datum. Vypadá taky v pohodě. Takže to by mělo být v pohodě. Rozjítkujeme to, dáme mu to. Tak, jaké sláva artošce, děkuji. Děkuji. No, pardon, jsem trošku nachlasený. A mám to čím dál těžší a těžší, tohle artoška není. Už ani kontrolovat nemusíme. Nazdar. Je to potom, že mám nějaký organizace a takhle to těžší a těžší, potom už je to hodně těžký. Republika. Co nejvíc lidí musíme obsloužit, než nám skončí pracovní doba, abychom dostali docela víc peněz. Aké není artoška, už poznám podle dokladů. Budu zatáhnout. Akorát zdržuju tady ty. To aké není artoška. Republika. Vlastně nám to jde, tady není už. Tady není co pokazit ani. Teda kromě u těch artoš. No hele. Kolečia. Nenám to, tak co nám dáš? Republika. Házím to úplně někam, jenom ty razítka, ale to nevadí. Hele, artoška. Muž to je, fotka sedí, datum sedí. Vypadá to člověče, všechno v pohodě. Už teda můžeme zkontrolovat mapu. A ten tady je. Takže budeme být v pohodě. Jaká knížka to? Budeme možná spíš později. Pardon. Tak to pak. Artoška. Žena to je. Dobrý, podíváme se teda. Co mi teďka nesedí. A směna skončila. Jo, je to tady. Tak musíte kontrolovat. Tak, naskánou si poslední, který jsem dneska obsloužil. Tak dneska všechno superově. Naše vyhodnocení, první den. Vlastně tady máme úspory, výplata a nájem baráku, ten se nedá změnit. Potom strava, kde si dáme jídlo tady ženě, synovi, tkyni a sličkovi.
tady to můžeme vyměřovat něco a druhý den mi bude buď zima nebo bude mít hlad. Už mám 30 skoro, to bude hrozný. Takže tady to vidíte, mám úspěch a tak dále. Snad nebude žádný teroristický útok. Jo. Já tak střihnu a přečtu si ten systém. Pozřejmě si to pročtu celý všech 5 stránek. No, takže jsem to pročet, můžou už chodit všichni, nejenom z Artošky. Jestli jsem to tady dobře pochopil. Ježišmarja. No, takže to není z Artošky. Takže takhle. Už to je. Tady vlastně nám byl takový program, že můžeme dělat tohle. Je to v pohodě, že fotka taky sedí. V pohodě. Takže tak dáme mu tady takhle. Tylokrát tohle. Jo, počkej, takhle mu dobře. Zkontrolujeme radši město. Je lepší to mít všecko dobře, než odkud si. A tak nahoře. Je to tam dobrý. S časem zapamatuju všecko. Šup. Tak nevím, jestli nemusím mít i povolenku, ne? Dobrý, v pohodě. Dobrý den. Žena to je. Podíváme se. Kde to vydali? Zeď. To je... Jo, tady, kde pak je? Slepej ho tady. Čup. Jo, je to tady. A jsou superový názvy. Nesmíme se s tím tak mydlit. Aha. Platnost. Ajajajajaj. Už to začíná. Už to je... Tu... V pohodě, ne? Já počítal. No, takhle. Měl být všechno v pohodě. Akorát ten obrázek pro jistotu. Dobrý. Akorát má jiný účes. Ach jo, mám platnosti. Oh, hele, už to je. Fotka vypadá, že sedí. Datum vypadá, že sedí. Čup. Vypadá, že všechno v pohodě. V jakém městě to je vydaný? Jo, to sedí. To by aspoň mělo. Jaký města jsou v té Artošce? Tady je, jsem nakreslil. Takže žena je, datum platnosti vypadá, že ještě sedí. Dobrý. No, takže vypadá, že v pohodě. To město, že ještě myslím, že tak na začátku ještě není. Sef. Já mám také občas takové kartičky. Takže, fotka. Dobrý, to má jiný účes. Žena to je, datum vypadá, že sedí. Dobrý. Takže v pohodě. Jestli to bude to město. Co pípalo? No, už to je. Fotka sedí. Ach jo, tady to. Nestihl jsem to, že já že bych to rychle hodil. Ale ten terorista nějaký. Tak střílej.
Ježiš, granát. Ajajaj. Jo. Sakryš. Takhle dobrý. 0. No. A blbý. Zaraz ti utočí na... No. To je pravda. S tím já tady s tím jsem nic dělat nemohl, no. Ten šel tudy. Takže zase si to pročtu pořádně. Takže vlastně všichni musí mít povolenku. Cizinci. Takže tak se shodíme sem. A jdem do práce, jdem pracovat. Tak šup. Nahoru. A má dobrý, platnost by měla být. Se v těch datumech vůbec nevyznám. Dobrý. Fotka sedí, furt stejně hnusnej. Muž. Jo, tady, počkej, to není v republice, ne? Hele, tak jako. Jo. Tady dole. A bohmeta, jsem slepej. No tak čemara, v pohodě, určitě nebudu zdržovat, šup. Jak vstup není doručen? A tohle ještě chceš, jo. Děláš, jako kdyby si chtěli jít někam. Koho pak tu máme dál? Hej, doklady. Tak to je ten, ne? Počkej. Tady. Psej, já jsem ještě ani neviděl. Jo, to tady je, že v pohodě. Muž to je. A co vstupenku? Hej. Tu ty nepotřebuješ? OK, takhle. No tak. Čím to mám spojit? Počkej. Nedám mi stupenku, tak. No to mi je jasný, že tady není žádná spojitost. Ale stupenku budu chci, hej. Jasná spojitost, jo. Hej, já nevím jako. Chtěl bych to třeba nějak říct. Ty kráso. No. No tak. Nemá vstupenku. Vyhodíme. To bylo blbě, to určitě bude postih. Ne? No, zase tady ta blbost. Sedí. Dobrý. Dobrý, ježišmarja, já tohle co. No teď nebudu nefotit. Jo, to vypadá, že v pohodě. Že no, to je v... jo. To město tam myslím, že je taky. Ale jo, prosím tě, budu se ptát po tobě. Chceš tady to? Nechceš to? Kdyby se tam stavil místo mě. Povolení. Žena. Jsi žena? No. Jen tak se ptám jako. Pohodě. Proč se ptáte? Jdeš 99 kg.
muž, to je v pohodě. Datum sedí. Tak pojďme. No, ten se prostě. Budu, děkuju. Povolenku hází s tím vždycky. Tohle sedí. Už to je dobrý. Se nekoukám na to město, no a to hrozně zdržuje. Já v tom. Jsem tu knihu jaké doru. Cože? Datum. Dobře. Pardon, ale já jsem to fakt už pro vás chtěl točit. Artouška. Město to máme, ne? Tady to má takový ponětí. Jo, bezva. Muž si asi... datum by mělo sedět. Dobré. Cože? Výchozí město. Jsem ho kontroloval. Ježiš, to je tady ten. Ten se bude chodit furt. A já nevím, jako mám... bot to. No. Já nevím, jak mám odsoudit. No, konec. Ale nemá žádný doklady. Hej. No. Já to střihnu a zkusím to nějak vyřešit. Chvilku vydržte. Tak jsem tu zas a už jsem na to přišel. Snad. Ne? Dobře. A ten bude hrozně často. A potom ho sem jednou pustíme. Ajajajaj. Tak to pení, no. A teď tak budu mít všichni hlad. Tady to máte. Musíme dneska hodně makat. Dneska to musí odsejpat. Víte, zvětšili stráže od té doby, tak jdem. Já to nepřečet, počkej. Jo. Tak. Číslo sedí. Datum sedí. Dobrý. Že to, no. A, tak. Sedí. Zkontrolujeme město. Bože, to jsem zase někam vyjel. Jo, tady nahoře. No. Z čeho si? Tady. Jsme slepej to, zase zdržuje tady nikdo. Tak a to udělám takhle, než tady hledat. Dobrý. Můžeš vstoupit. A jdem, už to musí jet. Jedem tak. Čup, všetko jsem. Číslo sedí. Datum vypadá, že v pořádku. Imigrace.
vypadá všechno v pořádku. Muž to je, fotka vypadá v pořádku. Město se mi kontrolovat nechce. Bo než bys mi nechtělo, to dělat dlouho. Tak co? Dobrý. Vstupenka jo. A nepotřebuješ náhodou tamto. No počkat. Ne. No, tady jde. No. Dobře. V pohodě. A naschledanou. Máříš. Tak, co pak to máš ty? Výborně. Jak mu vypadáš, jak to tady chceš být? 90 dní, jo. To myslím, že není jeden měsíc, jako. Jo, počkat. Říkal 90 dní, že jo? No. O, dobře tedy. Už si... Dobrý. Číslo stejný, všechno vypadá v pohodě. Budeme doufat. To nevím, jako jestli to budou tak uznat, když se takhle. Šest měsíců. Všechno vypadá v pohodě. Žena si... No počkat. Nejde na... Jo, počkej. Tam je 82, ono je 83. Číslo sedí. Mám si to dál, ježmarja. Aha. Nejseš tam. Jeden měsíc, se ještě uvidí, jestli... No tak to se ještě uvidí, jestli budeš jeden měsíc vážně zase tady. Jo, dobře. No, tak to se vojáme na otisky prstů, jako. No to nesedí. Já ti dám něco tady zkoušet ještě jednou, ty. Ty tady takhle dostaneš zákaz a naschánou. Můžeš být rád, že jsme navázali policii. Co vlastně ještě ani nemůžu, jen to jedno. Dobrý den. Artoška, to vystačí to. Takže 71 kg máš, 170 na součepicí možná. Tak to máš ještě čas. Počkej. Jo, to je narození. Jo. A myslím, že je to platnost. No. V pohodě. Žena si snad. Dobrý.
Slavartoš. Hrozně štve věci. Potom bude nahromadě mluvit. A je tady zase. To je namalovaný. Jsi to namaloval, ty joudo, si to vůbec nebudu vybavovat. Šup. Mizík. To je zase, bo nebudu chodit furt. Jsem namaloval, ty jo. Doklady, prosím, z artošky, výborně. Za 1 centimetru. No. Setí na narození, jo, vypadá to. Vychozí, už to je. Datum sedí. Teď je tohle blbě. Tak nevím co. No, skončila směna, jo. Tak jo, tak co bylo blbě. Jméno? To se ani nekontroloval jméno. Ježiš, jsi nemocnej. 35. Tak léky prosina. Hlad je majno. Jenomže já to nemám. Takhle. No jo no. Ježišmarja. Vražda. Já si nepřečet koho. No. No. Vypadá, že to stejně jako včera skoro. Nebo myslím jako, že určitě je to stejně jako včera. Jaj, čau. Na dlouho ty budeš. To sedí platnost. To sedí zatím ještě. To jsem nepřečetl návštěvu. Jaký máš důvod? A já se ještě ne... to není prošlý. Už to je fotka, sedí. Jak to? Co jméno? To jsem věděl, že bude něco blbě. ID číslo, tak to jsem nerušil, ale čekat, že bude něco jiný. Ještě ID číslo musíme kontrolovat, chápete to? Pár dní, to jsou 2 dny. Dobrý. Platnost, datum. No, ještě chvilku ti to zůstalo, no. Jméno No. Prosím tě, to jako... Počkej. No. Vypadá, že to pojď už nebudu díl zdržovat, že než si... No. Máte je odsud, tak máš jen za blbě. Tak co? Jde v pohodě. 14 dní v pohodě. Datum v pohodě. Datum tady v pohodě. Jako muž vypadáš. Co jméno? Kde máš tady vůbec jméno? Jak je každý pas jiný, tak to je... Ještě jméno jako tohle. Je tohle jméno, no. A to je odsud. Obuvaž se. A štěstí. Artoška. 172 cm. No. 86. Furt stejný.
Jo, v pohodě. Já jsem trošku nachlazený, ale chtěl jsem to pro vás natočit. Dobrý. Žena si datum ještě zůstane, tady taky máš, ještě nemáš prošlý. Takže v pohodě. Tak rychle jsme to udělali. Budeme doufat, že všechno v pohodě. To nebrá, že to je v pohodě. Jo, dobře. Ježišmarja. A to tady budeš? 2 týdny, dobrý 14 dní. V pohodě. Jméno. Sedí. IPčko sedí, takže v pohodě. Snad. Ježišmarja, dobrý den. 14 dní v pohodě. No, snad jo. Už to je dobrý. Snad. Pohodě, aspoň ještě někoho. Ježišku, mám kotit. Navždy, říkal jsi navždy. Jo. No, vypadá to tak. Tyjo, datum? Jo, sedí. Manželka jde za ním, jo. Jo, to je asi ona. A vstupenku jako? Jako vstupenku máš kde, prosím tě? Můžu se tě zeptat? Jo. Cože? Jo, jasně, nic jenom, no. Ale ten nic neskoušej, jo. Máš tam muže, ale mohl bych tě pustit. Neměl bych žádný postih, ale co se dá dělat? Pak by mi nějaký postih byl, už bych měl nějaký postih. Nebudem nic riskovat. Ty nepotřebuješ jako nic? Ty nepotřebuješ občanku? Jen tak jako pro zajímavost. To souhlasí. Proč to vždycky? Jo, aha. Jsi řekl, že to nemáš, jo. Jsem, co jsi říkal, se nedal si mít, takže naschledanou. No, tak to tady dopadne blbě. Hele, to je nemoc. Všichni jsou nemocný. A to bude dobrá výplata. Jaj. Tak ty léky, no. Já byl všichni budky, jo. Tak s těma 5 se nic neudělám. Musí. Jo. Práce je problém, jo. Co my s tím tady na hranicích jako máme dělat? To se nebudem pouštět za ty. Jo. Pracovní povolení. No.
Ježišmarja, toho už je. No, takže datum je 2. furt, 11. 8. Takže v pohodě a v pohodě. Město, teda od práce, to nevím, jestli jsi říkal, no, to tady chceš být prej. 90 dní, 3 měsíce, v pohodě. Dobrý, sedí, jméno. No, vypadá to, že v pohodě. To už mají, jo. Já to město nekontroluji, to je hrozný zdržování totiž. Ježišku, mám kontrolu. Za práci, do velkého pobytu. Jdi někam. 6 měsíců? Neříkala. Jo, půl roku. Žena to vsadí, fotka, jsi ostříhaná? Ale obličej sedíš. Dobrý. V pohodě, není prošlý. 12 není prošlý. Jméno, kde máš jméno? Nemáš tady jméno. Sedí. Takže pojď. Snad. Co ještě číslo? Sedí. Hele člověče, to jako ne. Jestli budu mít všechno v pohodě, tak... Jakže se jmenuje? Já jsem se vůbec nedal pozor. 8 týdnů, výborně. Číslo v pohodě. Jméno. Počkej, nejde za prací. Návštěvě, protože že nebudeš pracovat. Takže vypadá to, že to sedí, jestli nejsi žena. David, jo. Mohameda. Pohlaví. I jako kdybych to na konci neříkal, jako jestli nejsi žena. Dva dny to sedí, tohle prošlý nemáš. Žena, vypadá, že jsi žena, radši se ho zkontroluju. Dobrý. Kolečia, za čím jdeš? Procházíš, jo. By mě zajímalo teda kam, ale OK. Tak co, postih? Ne. A je tady zase. Hele, neříkal jsi nahoru, že jsi odsud první den? No. Nemůžeš, ty nemáš ještě nějaký to povolení nebo co? To je určitě, že mi nemůže, že nestačí jeden papír, to je 100%. No. Cizinci musí mít povolení, že jo? Jsi tak neříkal, že je cizinec, jo, ale přitom říkal, že je z Hartoušky. Ale prosím tě. Hele jo, kšt. Zpátky, ano, se vrátí zpátky. Vždycky vrátí zpátky. No tak hlavní, že konečně něco měla, to jsem tady být. Jak pak... Občanka z Hartoušky. No to teda jako nevím tohle to. Můžu se tě prosím tě zeptat? Ale je to on, tady je to jasně on. Jako pochybuji, že bys falšoval, že má stejnou velikost i tloušku. Dobrý. Pohodě, máš starou fotku. Prošlý to nemáš.
Ježíš, to je ten David, ne? Nevím, ale má taky to. Počkej. To je on, ne? Je to on. Tak tebe si dám extrémně bacha. 78. O, tak to je spíš 80 už, no. Za kilo, OK. Artoška, tu máš. To doufám je. Muž, jo. No tak já musím pustit, no. Hele, už mám jeden trest, bych ho neměl, tak je nepustím, ale takhle, jako mám nemocnou rodinu a tak dále, že musíš jít. Já doufám, že zítra bude v novinách něco, že se jim fakt něco stalo těm. Já nevím, jestli jsem ho měl pustit. A jako... to je sice jako všechno hrozně pěknýho, ale... Pas potřebuješ mít. Prosím tě, nemáš žádnou paseku. Naschánou. Jo. Naschánou. No, to dneska vám to jde. Jenom jeden blbě. Tak co ty? Pár měsíců, to jsou 2 měsíce, ale kámo, jako... To tady neskoušej. Jak žádná spojitost. Jo, počkej. Ale jako, no tak jako... Pro zajímavost. Jako já bych, že pár měsíců jsou 2, jo, ale... Jako... No, tak z tohohle takhle nemám srdce na dobrém místě. Ale... Budíš. No. To bude chyba. Určitě. Tak no. Ale pár by měly být dá. Sedí. Návštěva, jaký mám dělat? Na pár týdnů, to jsou 2 týdny, to je v pohodě. Aha. Já ho neměl pouštět. Za kolečí. Je. Nemocný. Zima. Hlad. No, staričku musí počkat. Hele, jeden den to bez léku vydržíte. Vy se hrozně dlouho nejedli. Se najde těch léků. Ježiši Maria. Na kole... Útok, no. A co to bude za stráže tentokrát? To byly 2, ne? No nevím, co se zlepšilo. Tak já se pročtu... Jo. Jasný. Máme tady prý nějaký nový program na něco, na nějaký snímky nebo co. Takže máme prý koléče kontrolovat, ale koléč, takže prosím vás, jak to mám prý dělat. Jo, to je nějak v té knížce. Dobrá. Jo. Tak. Fotky. Zatím zkontroluji zbytek. To je 1 měsíc. Ježišmarja. Nemáš nic. No, ten to.
jeden měsíc. Jako? Ne, že bych chtěl být dotěravý, ale fakt. Dobře. No ještě to zmizelo, jsem zmizl, že budu měl hlavně 50 fotek. Další. Ježiši Maria, to budou všichni skolejší, ne? No. Takhle. No to řekni. Jo, tak. Takže. Muž si snad. Vypadá to tak. 14 dní. Kolik se říkalo? 14 dní. Nemáš něco? Nemáš nic. Tak. 14 souhlasí. Ještě to v pohodě. Jméno, jak se jmenuješ? Dobrý. A jako na svá chodí 50 kolejčánů, že jako. Jsou to další ne, to není kolejčán. To je nějaká jartoška, no jasný, že to říkám. Ten vypadá urozeně trošku. Bejčko v pohodě. Takže... Je to jeho muž, to je snad. Prošlý to není. Tak. Vítej doma. Co mi vůbec říká? Slavartošce, výborně. Fotka. Artouška. Tak to ani konzervovat nemusím. Verse okolo, to bych tu dal takových 120. Hele, jen tak jako pro zajímavost. Ty jsi žena? Ježišmarja. To nevím, jestli chci vidět. No, ještě jsem se nestihl podívat. No. Prošlý to není. Ale je to fakt muž. To se omlouvám. Tohle je muž. Zase jsem dal razítko na stranu. Bože můj. A to je určitě kolečí. Ne. Zabrat si ho 14 dní. 14 dní. Nebo 1 měsíc. Okay, tak. Jo, počkejte. Já to vždycky zapomenu. Jako, nic proti, jo, ale to zase vykecá. Můžu prosím tě zeptat? Jo, jo, pohodě. Já mám času dál, že jo? Já vůbec mám doma nemyslnou rodinu. 1 měsíc, pojď. Datum sedí. Datum sedí, v pohodě, vypadni odsud. Vůbec nic jsem nechci zkontrolovat, to je jedno. To se modlit. V pohodě. To je muž. Jak se jmenuje? 60 dní, no v pohodě. Dejme tomu, že má 1 měsíc 30 dní. Číslo sedí. Tady se máš jméno. Jak vypadáš v pohodě. Prošlý to nemáš ani jedno. Takže v pohodě. Naschledanou. Další. Hej boží hra. Potom tam až budu obrovit taková jako nějaká tajná agentura. Tak to je kolečia, určitě. No jasný. Všichni koleče musí být zkontrolováni. Takže mu to vysvětlí. Tak. Muž. Muž si... Nemůžu ho nějak zadržet. Počkat.
co já s tím? No. Normálně ho takhle vyhodíme odsud. A budeme doufat, že je to v pohodě, takhle jenom vyhodit. Vypadá to, že... Doklady, prosím, důvod cesty, procházím pár dní, 2 dní, to procházíš rychle. Prošlý to nemáš, jakože nevypadáš, ta fotka, to teda jako myslím, že stejný, ale pro jistotu. Dobrý, tak můžeš jít. Jak se jmenuješ? Jo, a registrační značka, jo. Schanou. Dělejte potíže. To by jim to jinak. Konec směny. Jste poslední. No, navždy. Takže se stěhuje, jsme štěstí. No, uvidíme, jestli se stěhuješ, kámo. No. Vypadá to... že se stěhovat budeš. No, budu v to doufat. Tak. Slává tohožce. Nebuď, že? Tak můžeme jít domů. Prostě na poslední úspěch chyba. A taky jako na to se nekoukám nikdy. Tak se díček musí dostat léky. Zpět zbyde. No tak tohle bude zajímavý, jako. Vezmu to, vydělat co nejvíc peněz, jako. Takže. Jo, aha. Oni se stěžují klejči, a ne. Hele, odhalil jsme jeden granát, oni se stěžují, tak to je dobrý. Nějaký diplomat má dorazit, jo. No, tak mám požil od diplomatu nějakou blbost a nějaký všelijaký. Takže teď doufám, že budou prostě celá fronta diplomatů, jo, sledujte. Ježišimarja. Wow. V tom se mám vyznat? Hele. Jako... Počkej. Takže ve knížce. No já teda zkusím pustit, ale myslím, že to má být jiný razítko. Není to prošlý. Uvidíme. Už se člověk učí. Dobrý. Takhle prosím. 90 dní z měsíce. Důvod cesty máš jaký? Návštěva, dobrý. Prošlý nemáš ani jedno. Tak vypadáš v pohodě. Prošlý. Ale ne. Jméno. A je tady zase. Ale vstupenka, to už si zase zastarala, hej. Ježíši Maria. A má vstupenku, počkej. Jaký jsi země vůbec? Ježišku, mankotku. Tady to pohlaní? No asi jo. Ale to jo, prostě naschledanou a přijít znova. Tak.
Ach bože. Se ty artošky prostě musí dostat. Ježišku, manko, tu ty vypadáš. Počkej. 2 dny. Ty jsi žena? Já ti mu se to tak. No tak to jsme nemuseli si takhle na to koukat. No, 2 dny. A to jsi říkal. No to nevím. Dobře. No. Vypadá to. To sedí. Jestli tu fotku to dobrý. Další. No a už je to tady. Řád čeká. No. Pár týdnů jako... Jo, to počkej, to jsou dní. Jak se jmenuješ? Sedí jméno. Jo. Fotka vypadá, že sedí, muž vypadá, že si. Taska, no. Jsem tady dole. Ježiš, ty toho máš. Práce 60 dní. 2 měsíce. To je v pohodě. 3. 3, 2, 11, to je v pohodě. No. Dohrajeme asi tohle bude konec dnešního videa. Tak proč půjde? Když jako nezměnil se ti trošku jako oči? Ale no, já ti dám si tu otázku. Jako tak se nemohl změnit takhle hodně moc. To mi neříkej, že jo. No ale. No nic se neděje. Vemte si ho pěkně pardonte. Další. Dobrý den. Tady prosím. Jakhle tady chceš být? No vždy dobrý. Ještě ne, jakože nevypadáš. Jméno sedí. Tohle sedí. Datum. A tady třetí. No ale počkat. Prosím, no aha. To je mi líto. Papa. Ahoj. Tak to dál. Dobrý den. Ale. Ježišmarja, počkej, já ti první zkontrolu. Jakože nevypadáš. Prosím, to nemáš. A to vypadá, že v pohodě, co tady? Rychle přečíst, jo. Já prosím tě, já si nebudu přečítat hodinu. Ty musíš razítko nějaký, hele, vstupovat nebudeš, ty. Tyjo, co to je? Pardon, chvilinku vydržte, prosím. Tak jsem to zpět, měl jsem hovor. A umřel nám strýček, co znamená, že se to slavil s Strava. No, je mi to líto. Ale
nedá se nic dělat, no, nebyly peníze. Chci se už vyléčit. A tohle bude pro dnešní díl všecko. Pokud se vám tady ta série líbí, tak teďka už to právě byl takový začátek a teď už to začne být zábava. Teď už to začne být úplně ono, jak jsme na konci nám dal ten lístek, tak prostě to je už ono. Tam budou takový už agenti a takhle. No, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a pište do komentářů všechny rady, všecko možný a těším se u vás u dalšího videa. Tak zarec!